Noví evangelizátoři jsou na konferenci ve Vatikánu. Arcibiskup Fisichella řekl, formální křesťané jsou první, kdo potřebují novou evangelizaci a také první, kdo mají být povoláni. Stromy, rostliny, vzácné fontány a sochy, všechny krásy vatikánských zahrad je nyní možné vidět z otevřených minibusů. Prezident římského poutního díla Páter Atuire říká, je to, jako bychom vstoupili do Mariina domu, protože její přítomnost zde je trvalá. Navštívíme papežskou kolej, která hostí brazilské kněze studující v Římě. Rektor koleje dodává, je zde neustálá kulturní výměna mezi jednotlivými kolejemi a k dobrým kontaktům napomáhají i sportovní turnaje. Znovu prožijeme poslední dva dny papežské návštěvy v Německu, od mše v Erfurtu až po rozloučení ve Freiburku. Připomeneme si i vigilii s mládeží, papežské promluvy a názory laiků, kněží i biskupů. Občas se ptáme, proč se taková duchovní autorita jako svatý stolec účastní aktivit, jako je shromáždění Spojených národů, a co spíše připomíná kolbiště politických názorů. Zdůrazněme, že status svatého stolce je pozorovatel, neúčastní se tedy hlasování a jeho úlohu více pochopíme například z proslovu monsignora Mambertiho, sekretáře pro vztahy se státy, který na probíhajícím valném shromáždění vystoupil. Zjistíme přitom velkou návaznost na poslední promluvy svatého otce v New Yorku. Jan Pavel II. Velmi naléhal na to, aby se Spojené národy staly místem, kde se národy cítí jako členové rodiny, která je proniknuta solidaritou a starostí o společné dobro pro celé lidstvo. Ve světle této vize hovořil Benedikt XVI. O zodpovědnosti chránit jako konkrétním projevu pozornosti k těm nejslabším. Monsignor Mamberti vychází z této teze a aplikuje tuto zodpovědnost na aktuální humanitární krize, především na africkém kontinentu, na ochranu míru, otázku bezpečnosti a lidských práv. Zdůrazňuje náboženskou svobodu, dnes tak často potlačovanou a omezovanou, kdy se náboženství odsunuje na okraj společnosti. Zdůrazňuje také vztah mezi etikou a ekonomikou, jehož narušení stojí u zrodu současné globální krize. Hovoří o udržitelném rozvoji, jemuž bude zanedlouho věnována samostatná mezinárodní konference OSN a připomíná, aby rodina národů vždy měla na zřeteli smysl pro zodpovědnost a ochranu životního prostředí, stejně tak důležitý i boj proti obchodu se zbraněmi. Rodina je společenství založené na vzájemné závislosti, na vzájemné důvěře, pomoci a upřímnému respektu, uzavírá monsignor Mamberti. Hovoří v zájmu každé lidské bytosti, která žije v tomto světě. Právě proto je i svatý stolec přítomen v New Yorku. Ve středu při generální audienci apeloval papež na mezinárodní společenství, aby pokračovalo ve svém boji proti hladomoru v Africe a vyzval všechny, aby se zvláště modlili za děti, jež umírají pro nedostatek potravin a vody. Papež se dále věnoval katechezi na téma žalmu 23. Hospodine můj pastýř, nic nepostrádám. Jakkoliv se mohou zdát obtížné naše životní cesty, jež procházejí často místy duchovně vyprahlými, bez vody a spalované racionalismem, můžeme si být jisti, že Pán nás vede a je nám vždy na blízku, dodal svatý otec. Příští týden se ve Vatikánu budou konat různé iniciativy pro novou evangelizaci v diecézích, hnutích a organizacích. Předseda příslušné papežské rady arcibiskup Fisichella o tom hovořil s Alessandro De Carolisem. Křesťané, kteří v církvi vnímají pouze aparát, ztrácejí ve svém srdci cit pro víru.
Tato slova Benedikta XVI. Z návštěvy v Německu vzbudila mnoho reakcí. Formální věřící, jak je papež nazval, jsou ti, pro které se evangelní poselství stalo jedním z mnoha. Na ty se nyní zaměřuje Papežská rada pro novou evangelizaci, která svolala na 15. a 16. října do Vatikánu konferenci na téma Boží slovo roste a šíří se. Předseda dikasteria arcibiskup Rino Fisichella více vysvětluje, co tato kategorie křesťanů znamená. Jsou to ti, kteří se potřebují upevnit v jejich identitě. Jsou dvě věci. Upevnit se ve vlastní křesťanské identitě a znovu něco předat, do hloubky se začlenit v komunitě a v církvi. Oni jsou tedy prvními příjemci, protože jsou povoláni být také prvními novými evangelizátory. Je to právě zde, vnitru samotné církve, kde se má začít nová evangelizace. A jen tak můžeme očekávat, že bude následovat evangelizace dnešního světa. Dnešní svět, především ten západní, z velké části žije, jako by Bůh nebyl. Výzva nové evangelizace není v tom hlásat Ježíše a přibližovat se těm, kdo ho neznají, ale spíše těm, kdo na něho zapomněli. La differenza sta proprio tutta quanta qui e rende anche più difficile. Rozdíl je patrný a je to úkol těžký, protože mnozí si myslí, že Ježíše znají, ale neznají ho. Neznají základy naší víry, takže nemohou znát, kým jsou křesťané v dnešní společnosti, věřící křesťané pokřtění. Nová evangelizace chce objevit nového misijního ducha, větší nadšení a větší přesvědčení přinášet slovo spásy dnešnímu člověku, který to velmi potřebuje. Jak říká Monsignor Fisichella, člověk potřebuje odpověď na otázku po smyslu, která se často ztrácí v záplavě klamů. Je klamán mnoha situacemi, jež ho přivedly až k současné globální krizi. To není krize ekonomická či finanční, jak si mnozí myslí, ale je to krize antropologická. Člověk už neví, kým je. A myslím, že nejdůležitější otázku, kterou si má člověk před Kristem klást, je tato. Jsi to ty, kdo mi opravdu může dát odpověď na tuto touhu po pravdě, kterou nosím v sobě? Při nedělní modlitbě Anděl Páně se papež pozastavil u podobenství o nehodných vinařích a všechny vyzval, aby zůstali věrni Kristu jako výhonky na kmenu. Bůh má plán pro své přátele, ale bohužel odpověď člověka je často zaměřena k nevěrnosti, která končí odmítnutím. Pán je nám vždy na blízku a jedná v dějinách lidstva, provází nás také přítomností svých andělů, které církev uctívá jako strážce, služebníky božské starostlivosti o každého člověka. Od narození až do smrti je lidský život provázen jejich neustálou ochranou, zdůraznil svatý otec. Vatikánské zahrady se otevírají návštěvníkům a turistům v podobě nové iniciativy římského poutního díla. Můžete se do nich vydat v otevřených minibusech. Staleté stromy, květiny a exotické rostliny z celého světa, jež obklopují sochy, kašny a renesanční altánky. To vše a mnohem víc je ve vatikánských zahradách, které je nyní možné si prohlédnout v otevřených minibusech s 28 místy. Je to v rámci nové iniciativy římského poutního díla a vatikánského guvernatorátu a součástí projektu Křesťanský Řím. Vybavení audioprůvodcem mohou návštěvníci plynout oázami umění, dějin a botanických zajímavostí po místech, kde Petrovi nástupci od 13. století vždy nacházeli povzbuzení mysli a duše. Je
Je to více než turistická prohlídka, jak vysvětluje prezident římského poutního díla Pater Cesare Atuire, který radí návštěvníkům, aby se ponořili i do Božího slova. Projekt Křesťanský Řím se snaží přivádět lidi do srdce křesťanské přítomnosti v Římě. Lidé přicházejí navštívit Vatikán, sídlo papeže a hrob svatého Petra, ale zároveň chtějí vidět vatikánské zahrady. Snažíme se jim vyjít vstříc a hledali jsme řešení, které by bylo také šetrné k životnímu prostředí. Tak vznikla tato naše iniciativa umožňující přístup do vatikánských zahrad. Koncept zahrad nespočívá pouze v tom, že je to místo harmonie a krásy. Připomeňme, že v Biblii je na počátku stvoření zmínka o zahradě, kde člověk vstoupil do dějin a kde Bůh tvoří své dílo. Myslím, že vstupem do vatikánských zahrad, kde se na mnoha místech projevuje přítomnost Matky Boží, vstupuje do jistého druhu pozemského ráje. Prohlídka autobusem trvá asi hodinu a v skutku představuje určitý mariánský itinerář. Je zde mnoho zastávek u ikon Matky Boží, které byly umisťovány do zahrad během staletí podle přání mnoha papežů. Zahrnuje i zastávku s modlitbou před Lurdskou jeskyní, kde je uchováván originální oltář z francouzské svatyně, který byl darován Lvu 13. v roce 1902. Návštěva vatikánských zahrad, kam se papež často utíká a modlí se, je nakonec vždy procházka s panou Marií. Je to, jako bychom vstoupili do jejího domu. Jsme v něm přijati matkou, která nás ochraňuje. Kromě středy a neděle se předpokládá provoz minibusu po vatikánských zahradách každých 30 minut v čase od 8 do 14 hodin. Mezi zastávkami jsou také palác guvernatorátu, vatikánské nádraží a dům Pia IV. To vše umožňuje poznat vnitřní strukturu i historii malého papežského státu. Mnoho lidí přichází do Říma a navštěvuje náměstí svatého Petra, vidí tuto mohutnou kolonádu, ale zároveň si mohou uvědomit, že za těmi všemi hradbami žijí normální křesťané, kteří se snaží žít svou víru a sloužit celé církvi. A myslím, že tato zkušenost učiní návštěvu Vatikánu ještě plnohodnotnější. Ve čtvrtek 29. září slavila Vatikánská stráž svátek svého patrona svatého Michaela Archanděla za přítomnosti kardinála státního sekretáře Tarcísia Bertoneho a vedoucího guvernatorátu kardinála Giovanniho Laiola. Tento rok byl předán vatikánský prapor, který vlaje u brány Porta Pia, Benediktu 16. na památku těch členů vatikánské stráže, kteří zahynuli v roce 1870. Zároveň bylo připomenuto 150. výročí sjednocení Itálie a ceremonie se zúčastnil jeden oddíl italského vojska. Naše cesta po římských papežských kolejích pokračuje návštěvou brazilské koleje, kterou navštívila Francesca Smakia. Dva studentů, nejen z Brazílie, ale také z Kolumbie, Venezuely a Ekvádoru. Někteří také z afrických zemích, v nichž se mluví portugalsky, jako je Angola a Mozambik. To jsou kněží, studenti papežské Piovy brazilské koleje, která byla založena v Římě v roce 1934, kdy se oddělila Piova latinskoamerická kolej. Do té doby studovali brazilští studenti s těmito latinskoamerickými. V roce 1934 brazilští biskupové s podporou Pia XI. A tehdejšího představeného jezuitů Pátera Lutkovského postavili dnešní budovu institutu. Dnes je ředitelem koleje Páter Ror João Roque. Od počátku 80. let zde prakticky nemáme žádné studenty teologie, protože ti to studují buď v příslušných zemích nebo na jiných římských kolejích.
e vêm somente já sacerdotes ordenados. Zde jsou pouze vysvěcení kněží, kteří pokračují v doktorském studiu filozofie, teologie, sociální komunikace a jiné obory podle svého zájmu či potřeby svých diecézí. Základním přínosem je kulturní výměna mezi různými římskými kolejemi a mezi studenty rozličných národností. Důležitá jsou i setkání rektorů těchto kolejí, kteří založili svou asociaci. A pak je zde také možnost sportovních soutěží. Po celou dobu tato asociace s podporou Vatikánu organizuje Clericus Cup, fotbalový turnaj, kterého se naše kolej vždy účastní. Tak se vytváří přátelské vztahy mezi kolejemi a probíhá přátelský kontakt i na této úrovni. Studenti koleje tedy sdílejí jak sport, tak i studium a poznávají duchovní i kulturní bohatství zdejší knihovny, jež uchovává 50 tisíc svazků, z nichž některé jsou velmi vzácné. Je zde řada historických publikací o Římě, jak dodává jeden ze studentů koleje Páter Valdir Candiolo de Morais. Pro nás, kdo zde získáváme zkušenosti, je na počátku těžké zvyknout si na jiné prostředí, naučit se jazyk a další věci. Avšak být v městě, kde sídlí papež a kde stojí základy křesťanství, to znamená velké bohatství, které nám církev nabízí i v oblasti filozofie a teologie. Když jsme zde, máme snahu se naučit co nejvíce, abychom to sebou mohli přivést do našich zemí a předat to lidem v našich farnostech. Předvečer návštěvy Benedikta XVI. V La Mezzia Terma a Serra San Bruno byla vydána kniha rozhovorů novináře Luigiho Acattoliho s přeborem kartuziánského kláštera v San Bruno. Na 140 stranách hovoří novinář s otcem Jacquem Dupontem o velmi aktuálních tématech. Setkání s Bohem v době internetu, mlčení v klášteře uprostřed šumu světa, význam hříchu a milosrdenství dnes a jiné. Mnich musí jako námořník sledovat znamení nového dne a směřovat do budoucna, říká převor. V srdcích lidí stále doznívají vzpomínky na návštěvu Benedikta XVI. V Německu. Společně ještě jednou prožijeme poslední dva dny návštěvy ve svědectvích a promluvách, jak je zaznamenala naše zpravodajka Barbara Castelli. Erfurt, 24. září, mše svatá. Svědci nám především ukazují, že je možné a dobré žít ve vztahu k Bohu a žít tento vztah radikálním způsobem, dávat ho na první místo a nestavět ho někam do kouta. Svědci nám mohou pomáhat žít naši víru, především mládeži. Je mnoho mládežnických organizací, které mají svého svatého patrona, svědce, který svým životem charakterizuje identitu této organizace. Například Thomas More je patronem mladých katolíků. Vyniká pevností a odvahou ve svědomí a myšlenkách a je tedy příkladem ve víře a v životě. Freiburg, 24. září, setkání se seminaristy. Svatý Bonaventura jednou řekl, že andělé, kdekoliv se pohybují, vždy jsou uvnitř Boha. Tak tomu má být i zde. Jako kněží se máme vydat po mnohých cestách a zvát lidi ke svatební hostině. Ale musíme to dělat pouze tím, že vždy zůstaneme v jeho blízkosti. Aber wir können es nur tun, indem wir dabei immer bei ihm bleiben.
V Německu jsou jistě mladí, kteří se cítí být povoláni i ke kněžství či ke vstupu do řehole, i když to, jako ostatně v celé Evropě, není nijak vysoké číslo. Já pracuji ve školách i na univerzitě a vidím, že mnoho mladých hledá něco, co je velké, skutečné a autentické. To znamená, že se snaží následovat Krista, i když je to stojí velké úsilí. Freiburg 24. září, setkání s výborem německých katolíků. Skutečná krize církve v západním světě je krizí víry. Pokud nedojdeme k opravdové obnově víry, celá reforma struktury bude neúčinná. Církev v Německu musí především nalézat nový jazyk. Nedaří se nám předávat Ježíšova slova jazykem, kterému by lidé rozuměli. To samé žádal ve své době Luther a to samé chtěl i druhý vatikánský koncil. A přece se to dnešní církvi nedaří. Podle mého názoru je toto první důležitý úkol. A druhý je ten, abychom našli svědky, kteří jsou věrohodní. Freiburg 24. září, Vigilie s mládeží. Kristus se nezajímá tolik o to, kolikrát v životě zakolísáme či upadneme, ale spíše o to, kolikrát s jeho pomocí opět vstaneme. Nežádá výjimečné činy, ale chce, aby jeho světlo zářilo ve vás. Papež vysvětlil mladým, co znamená křesťanská víra, co znamená evangelium a co znamená mít cíl, základ, smysl, pro který stojí za to žít a který nepomíjí s tímto světem. Po mladých papež žádal, aby vydávali svědectví a předávali světlo světu, navzdory těžkostem. Pro mladé není snadné svědčit o víře i proto, že jejich vrstevníci se běžně nezajímají o víru či křesťanství. A přece jsem zažil a viděl tolik příležitostí, které dávají naději v tom, že pro řadu mladých je velmi důležité být katolíky a být křesťany. Pro mnoho z nich je důležité žít víru velmi hlubokým a jasným způsobem. Freiburg 25. září, mše svatá. Křesťanská existence je pro existence. Je to bytí pro druhého, pokorná služba bližnímu pro společné dobro. Drazí věřící, pokora je ctností, která v dnešním světě nemá velké vážnosti. Ale Kristovi učedníci vědí, že tato ctnost je tak říkajíc olejem, který napomáhá procesu dialogu a cestě k možné společné jednotě srdcí. Zusammenarbeit möglich und Einheit herzlich macht. Heslem německé Caritas je poznat potřebu a jednat. To znamená, že Caritas v Německu má mnohé instituce a služby k pomoci v sociální oblasti. Naše úsilí je i v politické rovině. Žádáme, aby politika vytvářela podmínky spravedlnosti a snažíme se prosazovat princip solidarity. Tímto způsobem se nám daří vyřešit společně řadu úkolů. Od mnoha lidí pomoc přijímáme a mnoha lidem ji prokazujeme. Freiburg 25. září. Setkání s katolíky angažujícími se v církvi. Zde se nejedná o nalezení nové taktiky pro obnovu církve. Jedná se spíše o odložení všeho taktického a o hledání naprosté upřímnosti, která nepřehlíží a nepotlačuje pravdy současnosti, ale plně realizuje víru tím, že ji dnes žije ve střídmosti a zbavuje ji všeho, co se pouze zdá být vírou na povrchu, ale ve skutečnosti je to konvence a zvyk. Lár 25. září, rozloučení.
Pro mne osobně to bylo velkým povzbuzením pro všechny katolíky a křesťany v Německu. Bylo to velké povzbuzení i na ekumenickém poli, abychom pokračovali na cestě k evangelickým a pravoslavným církvím. Z promluvy v Bundestagu potom vyplývá pro všechny nový úkol, abychom aktivním způsobem vstoupili do srdce společnosti. V sobotu 15. října odpoledne se Benedikt XVI. Setká v aule Pavla VI. S účastníky konference Noví evangelizátoři pro novou evangelizaci. Boží slovo roste a šíří se. V neděli 16. října v 9.30 bude pro účastníky této konference sloužit mši svatou ve Vatikánské bazilice.